Co kdybychom jeli příští rok k moři? Ty co to máš zase za nápady? Víš, že mi vedro nedělá dobře, jak chceš mě dát k moři. Tak bys byl ve stínu. Prosím tě, tam je vedro i ve stínu. Mluví tam česky a z toho jídla bych měl akorát průjem. Nebo tam mají hnusný, co bychom tam dělali. Milovali se. Pod palmama. Pod palmama? Bude hlava na hlavě. Kde nás všichni čuměli. Jsme byli jak nějaký pípsou. Pojedeme na Mácháč. Tam to znám. Tam sladká voda. Tam mají docela dobrý. Ty už máš radši pivo než mě. No, už mám řízen. Já bych aspoň jednou v životě chtěla vidět moře. Když ho vidíš. Ty brečíš? Nelži, ukáž se, to vím, že brečíš. Za svobodné jsme to dělali pod přískama. Ty už jsi zapomněl. Ale ne, nezapomněl jsem. Jsme byli furt sami klíště. Nebreč. Nebreč. Nebo já to přepnu. No tak breč, no. Chceš pivo? Někdo zvoní.